Zdar, tady Staroida, vítám vás u dalšího videa a po dlouhé době tady máme konečně nějaký youtuberský video, ale skyby neboj. Není to jenom o youtuberovi, ale je to o dost důležitém tématu, což jsou drogy a o tom, jak správně by se to mělo dětem nějak prezentovat a říkat a mluvit o těch drogách a tak. Benatar natočil docela dobrý video, upozornil mě na něj Pavel Novák se svojí reakcí, kde reagoval na nějaký jakoby protidrogový spoty, jak jsou prostě hloupý, blbý a tak. A docela tam zajímavých jakoby bodů, který rozebral z toho svého prostě pohledu, takového trošku mladistvího, ale vůbec mu ho neberu, protože na tyhle dětská mladí je to hlavně cílený, že jo? Takže ty by se měli brát možná vážně, než to, co říkám já. Ale já si myslím, že do toho mám taky dobrý vhled, protože tohle téma mě hodně zajímá. Jo, mám s tím nějaké zkušenosti, hodně jsem načet a zajímá mě téma, já nevím, legalizace. V minulém videu jsem mluvil o Komárkovi, českým myslitelovi, který zajímavě o těch drogách taky píše o tom, jak vlastně tyhle ty látky měnící naše vědomí, jak jsou s naší civilizací prostě od nepaměti. Jo. A jenom dnešní doba, nebo ne jenom dnešní doba, ale dnešní doba je vnímá tak jakoby strašně zvláštně. Jo. Dřív to byly spíš takové látky, takový jakoby mystický a pro šamany a bylo to nějaký tabu. A byly kolem toho nějaký hodně složitý rituály a teďka prostě s tím obdobím hippies a tak se to celý pokroutilo a teď prostě ta expoze toho užívání různých drog a umělý drogy a tak, tak je to prostě zase taková zvláštní doba kolem toho, no. Tak jo, takže se podíváme na to Benatarovo video, já jsem si z toho vytípnul takový klípky, který použiju k tomu, abych tomu řekl nějakou svoji myšlenku, protože s čím, co tam on říká, tak jakoby souhlasím a něco bych rád vysvětlil, protože to nebylo zas tak úplně všechno jakoby dobrý a trefný, jo? Ale v pohodě. Tak jo, tak jdeme na to. Takže do všech reklam musí spát, že prostě umřete, že drogy vás zabijou, ani neřeknou jaký drogy, prostě jenom řeknou drogy, čímž házejí taky všechny drogy do pytle, čímž prostě jsou z toho neuvěřitelní stereotypy a pak se lidi myslí, že z toho, že si uděláte konopnou mast, tak prostě umřete na AIDS. Tak tohle je hlavní jakoby leitmotiv toho jeho videa, nebo taková jedna půlka toho. Prostě ty spoty a reklamy jsou dělaný tak, že mají prostě ty děti vyděsit, jo. A takhle jsou ty informace tak nějak předávaný. Bylo to i za nás, když jsme byli mladí, a je to i teďka, že mají hlavně prostě vyděsit a jsou takový jako nekonkrétní, člověk tam moc nezjistí jakoby žádný teda ty informace nebo něco, ale mají tě jenom takhle vyděsit. A on tvrdí, že to je prostě špatně a já si myslím to samý, tady rozhodně souhlasím. Protože to děsení jakoby funguje, ale je to strašně povrchní a na ty děcka oni to prostě prokouknou, jo, protože prostě to je přesně i o tom psal ten Komárek, jo, že prostě když řeknete o těch drogách, že jsou takhle zlý a špatný, což je pravda, tak ale říkáte jenom půlku pravdy, jo, to je jak s kouřením prostě, budete furt říkat, jak je kouření špatný, budete říkat, jak jsou drogy špatný, ale prostě ty mladí, ty děcka a ty mladí si řeknou, ty vole, tak proč, když to je takhle špatný, když se potom lidi umírají a je to prostě zlo, proč to ty lidi dělají? Jo, proč do toho ty lidi jdou? Na tom něco musí být, jo, když to je takhle špatný a jen se to zakazuje, prostě zakázaný ovoce, tak na tom je něco jakoby musí být, prostě v těchto těch spotech, ale i v celkový té informovanosti chybí ta druhá půlka, jakoby, no ta otevřená diskuse o tom, jako proč ty drogy teda, co to znamená, co to je, jakou to má třeba historii, proč to ty lidi jakoby berou a tak, ale o tom ještě bude mluvit ten Benatar, takže k tomu se ještě dostaneme. Jenže pak jdete spát, druhý den se probudíte a zapomenete, že jste vůbec nějakou reklamu viděli. Já jako opravdu pochybuju, že až bude nějaký ten typický scénář toho, kde jsou nějaký děcka v hůdu a nabízej svýmu kamarádovi, aby si s nima taky dal drogy, tak on si v tu chvíli vzpomene, že viděl tu úžasnou drop-in reklamu a ne, nedá si drogy. Jako, ale no tak. Tak v té první části jsem s Benatarem souhlasil, tady už jakoby tolik ne. Jo, on tvrdí, že prostě ty reklamy jsou k ničemu, že hnedka zapomenete a druhý den, když půjdete někde do vůdu si dát nějaký ty drogy, tak prostě si na to ani nespomenete, ale to s tím nesouhlasím, protože jakoby samozřejmě, že je špatně, že teda mají takhle vyděsit ty reklamy, nebo je to jenom půlka toho, co by se mělo dít.
tak ty reklamy prostě se zarejvají hlavně do povědomí a to je efekt těch reklam a o tom se taky ještě řekneme později, že prostě mají zapůsobit nějak emotivně a dostat se nějak do podkůži a působit v harmonii nebo prostě zapůsobit někdy, kdy to ani nebudeš čekat, prostě budeš mít z těch drog takovýhle jakoby neurčitý pocit a třeba to fakt někdy pomůže, nespomeneš si na konkrétní reklamu, ale vzpomeneš si prostě na ten pocit, vzpomeneš si na ty obrazy a tak, jenže zase ty šoty z těch reklam jsou takový jakoby vyumělkovaný a je to prostě film, jo. Je to úplně něco jiného než prostě realita nebo nějaký dokumentární filmy a jakoby s reálnýma obrazama a tak, jo. Takže ale rozhodně to nefunguje tak, že bys to měl si zapamatovat prostě přesně ten klip, tomu se tak jako směješ. Ale dostane se ti to nějak do povědomí. No vzali nás do Bohnic a ke konci jsme mohli si tam popovídat s pár slečnama, co jsou už několik let závislí na, myslím, že na pervitinu to bylo, nebo na heroinu, já si nejsem jistý. A to bylo prostě, to byla fakt super zkušenost, protože jste si mohli fakt s těma lidma popovídat z očí do očí. Viděli jste, že to prostě nejsou šlapky a že to nejsou úplní dementi, ale že prostě jenom to nedokázali zvládnout a nedokázali prostě s tím přestat. A tyhle lidi vám můžou dávat rady a můžou vám prostě o tom říkat svoje zkušenosti a do vás se to tak nějak prostě prohloubí a vy z toho něco máte. Tak a v třetí části se dostáváme přesně k tomu bodu, který, to se mi na tom líbilo, videu líbilo fakt nejvíc. Jak vyprávěl Benatar o tom, že teda se školou šli někde, jeli někde do Bohnic za nějakýma prostě závislejma na drogách a s nimi se to o tom bavili. To je přesně ta druhá půlka, o který jsem mluvil, že tam tomu chybí, jo. Jakoby ta realita, jo, ty protidrogový spoty a to strašení a takový neurčitý informace, to není ta realita, jo, a oni se mohli tam bavit prostě s těma lidma a zjistit prostě ty důvody, proč do toho šli a proč jakoby to nezvládli, proč nepřestali a tak. A to je přesně ta druhá půlka, co tomu chybí, jo. Vysvětlit, proč ty lidi to dělají, co to přináší. Jo, ono to je samozřejmě dvousečná zbraň, jo, řeknete těm dětem, co to jakoby přináší, proč to ty lidi dělají. Proč kouřej, hulej, proč já nevím, berou perník a tak. Ale ono to tam jakoby musí být, jo, to s těm rizikům prostě patří. Každá věc, která je v něčem dobrá, tak je riziková. Já třeba takhle si přepravu jakoby já ten výklad i u svých dětí a tak. Že prostě čím je něco jakoby takhle lepší, větší požitek vlastně, tak tím to nese sebou větší rizika. Jo. Takže i když budu brát třeba cukr jako drogu, tak ten je prostě sladoučkej a dobrý, ale má tam prostě ty negativa, jako že prostě pak je člověk z toho unavený, je závislý na tom cukru, kazej se zuby a tak. Jo. Ale u těch, a čím je to jakoby tvrdší droga, nebo čím je to takhle víc přitažlivá věc, tak tím silnější to nese rizika a proto jakoby ta nejdrsnější druga heroin, jo, která přináší úplnej euforii, tak je úplně nejvíc návyková. A takhle, tak to je potřeba mít prostě na mysli a přistupovat k tomu prostě s respektem, s úctou, to bych ani úplně neřekl, ale prostě jako mít se na pozoru. A právě způsob je ten, bavit se s těma reálnýma lidma. Jo. To u Pavla Nováka Monča ještě psala v diskuzi, že je dobrý pouštět nějaký takový ty dokumentární filmy o tom, třeba jak je ta Katka a tak. Jo, a tyhle ty různý jakoby fakt reálnější věci. Nebo, to když si vzpomenu já, když my jsme chodili jako děcka na nějaký tyhle přednášky do kulturáku, tak tam taky pouštěli filmy, které byly jako delší, nebyly to reklamní spoty. A byly to fakt prostě jakoby rozhovory s nějakýma prostě že ho feťákama úplně vyřízenýma, rozpíchaný ruce a tak. A to si myslím, to si pamatuju doteď, jo, to zapůsobilo. A bylo to, protože to bylo reálnější. Dobře, nemusel jsem se bavit s těma konkrétníma lidma. Ale bylo to prostě reálnější, no. Ale zase, a k tomu se ještě možná dostanu, že to bylo zaměřené prostě hlavně na ty tvrdé drogy, které jsou nejnebezpečnější, ale prostě ta drogová problematika je mnohem širší a taková ne úplně černobílá, no. A když už ty reklamy máte dělat, tak by se měl dělat ve stylu, aby toho člověka zaujali a něco ho naučili, ne aby ho vyděsili. Že protidrogové reklamy mají informovat ty lidi o drogách, jo? Proto jsou to protidrogové reklamy? Tady zase budu rozporovat, že reklamy mají preinformovat, ale to si Benatare bleteš. Reklamy, jakýkoliv reklamy na jakýkoliv produkty, tak tě nemají informovat, ale mají v tobě vyvolat nějakou emoci, mají ti zafixovat do mozku ten brand, jakoby ten název té značky, nějakou melodii, prostě zafixovat ti tu emoci, abys to měl zase v nějakém podvědomí. Aby se ti to pak vybavilo, až budeš procházet regálem a uvidíš to samý logo, tak prostě budeš mít jakoby nějaký podprahovou chuť to prostě koupit.
A to samý mají dělat ty spoty. Nemají informovat. Informovat mají prostě filmy, přednášky, nebo ty profesoři, kteří vám to říkají ve školách a stají to za prd, protože je to asi nebaví, nebo prostě je to taková povinnost divná. A vyprávějí to lidi, kteří s tím třeba nemají žádné zkušenosti. Tak to tě má informovat, ale reklamy ty tě informovat nemají. No. Ty jsou hlavně o těch emocích a proto si myslím, že i docela fungují. I ty hloupější, tak prostě nějakým způsobem fungují. Jako podle té myšlenky asi když holíte, tak jste jakože líní. Takže jste jakože lenochodi. Ale jakoby proč by někdo hulil a pak šel do školy? A proč by někdo nenapsal jako nějak esej nebo co? A pak by se tam rozbrečel, protože nenapsal esej a všichni ho jako odsuzují, protože nenapsal esej. Já fakt nevím, pane bože. Tady jsem nedal ten spot, o kterém mluví, ale podívejte se na to Benatarovo originální video, myslím, že stojí za to, i když je to spíš pro dětka samozřejmě, ale jakoby je to docela vtipný. A tam mluví o tomhle jediném reklamním spotu, nějaký australský spot o zvoleném lenochodovi. Jo, že lenochod je prostě jakoby asi ve škole a protože je zvolený, tak nemůže napsat nějakou esej, je z toho smutný a oni se na ně všichni tak dívají tak zle a tak. No a... A Benatar to celý nechápe, jo. A já si říkám, to je nějaký divný, jo, protože ono to trošku vypadá, že teda má zkušenost třeba s hulením nebo něco, že tak mluví, že byl na nějakém kanafestu. Ale jakoby, že se diví, proč by někdo šel do školy jakoby zhulenej a proč by mu vadilo, že jako nenapsal esej nebo tak. Tak tady se chce trochu probudit do reality, protože je, když už dětská hulej a mladý, tak každopádně hulej ve škole a to už... Si pamatuju já i ze svých prostě jakoby gymnázkých let, když vím o lidech, co takhle třeba hulili, tak prostě hulili ve škole. A ještě si machrujou a jak se na záchod dřív chodilo kouřit cigarety, tak teď se prostě hulí tráva a klidně ve škole a před školou a o obědový pauze a úplně na nějakých jakoby prostě místech, to je prostě úplně typický. A vůbec, a ono i to funguje, respektive ten člověk tam může docela v té škole fungovat i zvolený, když není úplně jakoby mimo. Třeba si toho ty učitel ani nevšiml, což je trochu smutný. Jo, ale já bych zase ty děcka za to jako nevinil, nebo tady je i na vině, to si musím jako šťouknout. I ten školský systém, který já jakoby dlouhodobě taky furt kritizuju. Že prostě když ta střední škola je tak nudná pro ty děcka, jo, pro ty mladý, že prostě si to musí nějak zpříjemnit, aspoň prostě tím hulením, tak jakoby je problémy trochu v té škole. A nebo že ty učitelé si toho nevšimnou, že to není nějaký přísnější nebo tak, že se to tak jako tiše toleruje, že se... I ty rodiče prostě s tím nic nedělají, to je, není to problém jenom těch drog, rozhodně ne. Jo. To je zase klasický jako mýtus kolem toho. No a pak se podivuje nad tím, proč by tomu lenochodovi vadilo, že nenapsal esej a že se mu ty lidi jakoby posmívají. Tahle reklama právě, tenhle spot se mi fakt hodně líbí, jo, taky. Protože on je cílený na lidi, který třeba s těma drogama mají zkušenosti a hulejí občas i v té škole. Ale jako vadí jim to. Jo, něco jako kuřáci, který chtějí přestat, tak tohle je hulič, který prostě jakoby vidí s tím ty problémy, ale nemůže moc dobře přestat, protože prostě parta hulí, jo, má na to nějaký návyk spíš prostě psychologický, sociologický než fyzický, protože na to takový návyk není. Jo, a jemu to jakoby tak nějak jakoby vadí, takže ta reklama cílí na něj, protože přesně zmotní ty jeho pocity. Jo, to je nějaký třeba chytřejší kluk holka, jo, který se akorát dostal do té party a s nima začal hulit a pak jim ta škola přestala jít. A přestali se kamarádi s těma předchozíma kamarádama, teď mají jiný. A oni to tak trochu vadí a tohle reklama to má dobře připomenout. A to si myslím, že se trefilo fakt dobře. Protože ty lidi, kteří už jakoby hulej a už jsou jakoby to jejich životní styl, tak ty moc jako nepřesvědčíte, jo. Ty musí k tomu dospět nějak za x let, třeba až budou dospělí a mít rodiny, jak se na to vykašlou nebo tak. Jo, ale prostě ty lidi, kteří jsou tak jako na vážkách, tak ty je potřeba právě nějakým způsobem o ně opečovat, jo, právě o ten jejich pocit, protože oni lavírují mezi tím, co opravdu jako cítí, že se toho třeba bojí a vědí, že jim to přináší nějaký problémy. Takže v tomhle ohledu ta reklama byla fakt povedená. No. Samozřejmě teda z Austrálie a ne tady třeba u nás. No. Ty naše, o kterých mluvil Benatar od VZP a tak, ty jsou fakt jako o třídy níž. Protože ačkoliv tyhle reklamy mají tak nějak poučit mladiství a děti, tak ve finále se jich chytnou lidi na 40, co drogy nikdy neměli, akorát je to úplně vyschýzuje, že se budou ještě víc bát o své děti, který třeba ani drogy neberou. A hlavně utvářejí úplně stupidní předsudky a stereotypy, které už je, jako už takých je dost v společnosti, nepotřebujeme další. Tak a poslední klípek, a tím to ukončím. To tam říká fakt jakoby suprově, jo? Že přesně, že tyhle ty spoty, že ty dětskám to nic moc neřekne. Já jsem mluvil o tom, že se jim to má dostat nějak do povědomí a nějaký ten strach tam vybudovat, tak dejme tomu.
ale prostě na tyhle reklamy koukají prostě i ty rodiče a ta generace, která o těch drogách zase tolik ještě neví. A akorát jim to zase je prostě do hlavy tenhle ten strach divnej a takhle zkresleně jenom zase tu jednu stranu, ne tu druhou. Jo, když říkám, že i děcka by se měly dozvídat o těch reálných příbězích a o tom, co ty drogy znamenají třeba pozitivního, tak to ty rodiče vůbec nemají takhle a ta starší generace, takže ty mají jenom v hlavách ten strach. A buduje to prostě ty stereotypy kolem toho, i kolem těch měkkých, i kolem těch tvrdých drog. A to je právě to, co chci říct. A to je taková myšlenka, která už já mám v hlavě docela dlouho. Že tak jsme to měli my. Jo, my, taková ta generace, ani jsem tak na hranici těch mileniálů. Ale prostě my jsme vyrostli a dospívali v době, kdy to bylo teda po té revoluci nějak. A já mám pocit, tak jsem to zažil já, že ty drogy byly takový prostě jako tabu. Jo, hlavně asi v rodinách. Pak se hodně řešili ty, že ten dropin jezdil po těch školách a dělali ty přednášky, ale to bylo prostě v opíchání drog. A já nevím ani, co to bylo za drogy, jestli to byl jen heroin, tak asi heroin si pamatuju. To jsem ani nevěděl, jestli byl v týdbě nějaký pervitin nebo něco takového. Jo. Takže jakoby my jsme v hlavě měli tenhle strach z těch tvrdých drog. Ale třeba celá ta škála těch měkkých drog, ale i tam můžu započít alkohol, jo. Nebo právě to hulení. Nebo tyhle ty věci další, tak ty v té době asi ani nebyly, ale jo, tak nějaká extáze asi, já nevím, jo, zase tak se v tom nevyznám, jo. Tak prostě kolem toho vládlo takový jakoby tabu a nějak se o tom jakoby nemluvilo. A jediný co, tak se asi spoléhalo zase na ty školy, že nás to jako naučí, že těch drog se máme bát. Jo. Jenže to byly prostě jakoby ty tvrdý drogy. No a pak se děje to, že prostě ty měkký drogy tím proklouznou. Ty rodiče nevědí, nepoznají to, že ty děti třeba prostě ulejí. Nebo prostě občas si dají na nějaký akci, třeba nějakou kouli extáze nebo tak. Tak to prostě nepoznají, neřešej, nebo to radši nechtějí řešit, protože nevědí jak. Nevědí, jak se s těma dětma o tom bavit, protože jsou ty děcka stejně v pubertě a stejně jim nic jakoby nevysvětlíte. Tak jen tak nějak doufají, že to nebude úplně hrozný a tak, a pak ty děcka prostě do toho spadnou a je to prčicí. No. Takže takhle vyrostla ta naše generace, nebo takhle si to pamatuju já, tak určitě jiný děcka to měli zase jakoby jinak. No ale to je to, co chci právě říct, že jakoby, to jsem vždycky říkal ze strany, jako chudáci ty jako naše děti, jo, nebo ta generace teďka nevím, možná už to začíná teď, ale třeba moje děti, že prostě to naopak bude doba, kdy se o těch drogách ví hodně a hodně se o tom diskutuje. A ty děti to, mladí to nebudou mít tak jednoduchý, protože prostě, já nevím, já třeba poznám zhuleného člověka, že? Nebo prostě vím, jak fungují i různý ty jiný látky, protože jsem takových lidí taky už poznal jinak, cích a tak. Jo, takže prostě ty děti budou pod větším dohledem a snad to nebude takový tabu, ale zároveň bude i ta větší informovanost, jo, a já taky vím, jak o tom třeba mluvit, asi třeba zase víc filozoficky, to asi na ty pubertální děti moc úplně fungovat nebude, jo, ale jakoby minimálně vím, že je důležitý mluvit o tom, proč to ty lidi dělají, když to je prostě tak nebezpečné, protože říct o tom, že to je jenom prostě nebezpečný, že prostě umřete, budete ve vězení, anebo se z vás stanou prostě šlapky, tak to prostě nestačí, protože tam chybí přesně ta druhá půlka. Že když to je takhle nebezpečný, proč to ty lidi dělají a proč to dělají miliony lidí vlastně? Zakázaný ovoce prostě a to je špatný přístup. Tak jo, díky za pozornost. Já jsem plánoval mít ještě druhou půlku tohohle videa, jako ještě něco dál o drogách, ale to už by bylo super dlouhý a nechám se to třeba někdy na jindy. Takže díky za dokoukání. Pokud se vám to líbilo, tenhle můj jakoby doplnění k Benatarovi a takový přiživení trošku na... Ale tak máme jiný cílovky úplně. Tak to, tak hoďte like. Napište mi do komentáře, co si o tom myslíte. Zajímá by mě právě pohled těch starších lidí zase. Třeba s dětma a tak. Jakoby, jak to vnímají, jak to zažili oni jako mladí a tak. Jo, hlavně to téma toho tabu a toho, jak to těm dětem prostě říkat. Jo. Co je správně, co je špatně. Jo, moc mě nezajímá, jako jestli jsou drogy špatný nebo dobrý, což si každý samozřejmě myslí, jak chce. Jo, já mám k tomu docela liberální postoj. Ale tak, jak se vám to bude hodit, napište. Tak to by bylo všechno a uvidíme se u dalšího videa, asi nějaký víkendový snad zvládnu. Tak jo, tak se mějte a čau. I'm gonna go home.